Strana 20, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Odpovědi zapište zlomkem. No tak jdeme na to. Úloha A. Tři čtvrtiny žáků odjeli na výlet. Kolik žáků na výlet neodjelo? No tak to si trochu nejdřív znázorním. Tak, naše třída, nebo ta třída, co jela na výlet. Tady se mluví o čtvrtinách. Takže tohle je celá třída rozdělená na čtvrtiny, čili na čtyři stejné části. Tři čtvrtiny žáků odjeli. Tahle ta jedna, druhá, třetí čtvrtina. Tři čtvrtiny žáků odjeli na výlet. No a kolik žáků na výlet neodjelo a Kolik ještě chybí do celé třídy? Celá třída to jsou 1, 2, 3, 4 čtvrtiny. Když od nich uberu ty, co odjeli, 3 čtvrtiny, tak by mě měly zbýt ti, co neodjeli. Tak, odčítání. Nejdříve se podívám na jmenovatele čtvrtiny, opíšu čitatele 4 minus 3 rovná se 1, takže jedna čtvrtina žáků neodjela, ono to tady bylo jasně vidět i z toho znázornění. Podívám se, na výlet neodjela jedna čtvrtina žáků. Tohle mě baví, jdu se podívat ještě do Bčka. B. Dvě pětiny růží byly červené, ostatní byly žluté. Kolik růží bylo žlutých? Tak tentokrát si to už nebudu kreslit. Zkusím to udělat náročněji. Dvě pětiny byly červené a kolik bylo žlutých ze všech z celku všech růží? Tak, máme to pětiny celé to je pět pětin minus ty červené minus dvě pětiny rovná se tři pětiny. Takže tři pětiny z těch všech růží bylo žlutých. Dívám se, žlutých růží byly tři pětiny. No a abych něco nenechal pro vás, no samozřejmě nechám cčko. Na chvíli vypněte video a za chvíli si se podívejte zase na řešení. No, a jdeme na to řešení. Tak, ha, dvě třetiny zboží se prodaly, takže dvě, dvě. Třetiny se prodaly a ostatní zůstalo na prodejně. A kolik zůstalo na, a ještě na prodejně? A prodejna to je jedna. Ano, tři třetiny to je všechno zboží, minus to, co se prodalo, jedna třetina. Takže to jste možná udělali i z paměti. Tohle byly velice zajímavé úlohy, kde jsme používali zlomky.